Námořní objevy a mořeplavci Část 16. Při líčení historie námořních objevů a osudu mořeplavců jsem zatím zcela pominul jednu skupinu. Tou skupinou byli tzv. španělští konkvistadoři. I oni totiž přinesli lidstvu některé objevy, byť jejich hlavním cílem byl zisk a podrobení místních obyvatel na daném území. A tak se i na tuto skupinu podívám i když popravně řečeno, již v minulých částech jsem se o Konquistadorech tu a tam zmínil, ale nehovořil jsem o těch nejznámějších. Než se ale k této skupině ve svém vyprávění dostanu, musím nejdříve dokončit líčení faktického dobyvatele Filipín Miguela López de Legaspiho, o kterém jsem minulé líčení jeho osudu nedokončil a proto se k němu nyní vrátím. Minulou část líčení osudu tohoto mořeplavce jsem ukončil tím, že dobyl a podmanil pro španělskou korunu další dva ostrovy souostroví Filipíny. Boje s domorodství trvaly poměrně dlouho, ale nemohly skončit jinak, nežli vítězstvím lépe vycvičených, lépe organizovaných a hlavně vyzbrojených španělů. Nakonec se tři místní muslimští vládcové museli podrobit a dne 24. června roku 1571 uzavřel Miguel López de Legazpi Míje s kmenovými náčelníky Rajáhem Sulajmanem III., Rajáhem Sulajmanem II. a Rajáhem Lakanem Dulou. Obě skupiny se přitom dohodly na uspořádání městské rady, skládající se ze dvou starostů, dvanácti radních a sekretáře. Samozřejmě měli v této instituci navrh španělé. Poté de Legaspi založil nejdříve osadu a pak i opevněné město Intramuros. Toto město prohlásil za sídlo španělské vlády ve východních nezávislých územích souostroví. Rozuměj, slovem nezávislý znamenalo nezávislý na vládcích ostrovů, které si ještě Španělé nestačili podmanit a těch území, které již ovládali. Typický militaristický jev, který hojně můžeme sledovat i dnes. Samozřejmě to vše za pomoci augustiniánů a františkánských mnichů a za jejich pomoci založil vládu a stal se prvním španělským guvernérem na Filipínách. Faktem zůstává, že k této funkci byl pověřen samotným králem Filipem II. španělským. Jako guvernér okamžitě pověřil měchy, aby začali obracet místní obyvatelstvo na křesťanství. Jako guvernér a svrchovaný pán nad dobitým filipínským územím si však dlouho této funkce neužil. Jenom rok po svém vlastním prohlášení se guvernérem Filipín v roce 1572 Miguel López de Legazpi zemřel na srdeční selhání. Bylo mu téměř 70 let, tedy na tehdejší dobu velmi vysoký věk. Pohřben byl v Manile, v kostele San Augustín. O pouhé dva roky později, tedy v roce 1574, získalo město Manila od španělského krále titul Vážené a stále věrné město Španělska. Fakticky objevitel Filipín také nepřišel zkrátka. Jedno z tamních měst nese dodnes jméno jeho tedy Legaspy. A nakonec vyprávění o tomto velmi významném objeviteli mořeplavci a dobyvatel jednu maličkost. Legaspy během svých cest několik roků psal a posílal králi dopisy s líčením všeho, co objevil a zažil. Tyto dopisy se zachovaly a jsou uloženy v archivu Indie v Sevilie ve Španělsku. A ještě dříve, než se pustím do konquistadorů, podívám se ještě na jedno jméno. A to zní Rui López de Villalobos. A byl to samozřejmě Španěl, již podle jména. E, popravdě řečeno, v tomto období Španělé fakticky vládli námořní plavbě. Portugalská sláva začala pomalu míjet a francouzská a britská na, mořeplavba na své vrcholné časy ještě čekala. A tak není divu, že v mém povídání je tolik španělských men. Rui Lopez de Villa Lobos se narodil asi v roce 1500 v Málaze a zemřel pak 4. dubna 1544 v městě Ambonu v Molukce v Indii ve věku asi 45 možná i 46 let. Jistě se to neví. Byl španělským mořeplavcem a objevitelem, který se, který se snažil zřídit stálou oporu pro Španělsko na východě Indie, a to za linií vymezenou mezi Španělskem a Portugalskem stanovenou smlouvou v Tordesias, v roce 1494. A jak z těchto faktů vidíme, mezinárodní smlouvy se nedrž nedodržovaly již ve středověku. A prakticky to trvá dodnes. O jeho mládí a původu se toho moc neví. Ví se jen to, že pocházel z nižší chudé šlechty, to již podle jména. Začaly o ně být písemné zmínky v různých dokumentech až v roce 1542, kdy byl vyslán do Mexika, aby znovu navázal spojení s Filipínami a opět tedy Filipíny dobil pro Španělsko. V listopadu roku 1542 flotila 6. Galeón vyplula pod jeho velením z Mexika na západ do Tichomoří. Již jsem sice o tom hovořil před nějakým časem a proto ještě jednou připomenu, co to vlastně bylo za lodi ony španělské Galeony. Galeony byly jak obchodní, tak i po úpravách válečné koráby, které se používaly pro mořeplavbu od 16. do 18. století, než byly vystřídány moždernějšími a výkonnějšími plachetnicemi. Že byly galeony plachetnice je samozřejmě, jiný lodní pohon tedy nebyl znám, tedy kromě vesel. Galeony byly dlouhé od 40 do 70 metrů a jejich šířka dosahovala až jedné třetiny délky, proto se zdály být bachraté. Jednalo se o velké a těžké plavidla s vysokými boky a velkou nosností. Ta nosnost dosahovala až 1200 tun. Na rozdíl od štíhlejší karaky, ze které konstrukčně galona vycházela, měla záď tupou, zakončenou do takzvaného zacadla, což byla rovná záď, ve které byla kajuta kapitána a navigační místnost. Tento konstrukční typ lodí byl vypracován proto, že takováto záť velmi spevňovala lodní konstrukci při zjednodušené výrobě, kdy se nemusela prkna ohýbat. Na přídi na měla galeona mnohem nižší palubní nástavby a novinkou byla na přídi byl tedy dlouhý a silný kloun, který byl umístěn pod čarou ponoru. Španělsky se tento okovaný ostrý trn nazýval galeón, a proto se tento typ lodí nazýval galeonami. Tímto klounem prorážely galeony nepřátelské lodě pod čarou ponoru, což bylo tehdy běžnou válečnou taktikou v námořních střetech. Největší galeony nesly na bocích až 200 děl a k jejich obsluze bylo potřeba několik set mužů. Zároveň mohla převážet dalky, další stovky vojáků, Určených k obsazení nepřátelských lodí po zahákování. Děla byla umístěna nejen ve střílnách bocích lodí, a to i několik řad nad sebou, ale i na palubách a na zadní nástavbě, aby mohla střílet na všechny strany. Ovšem, nejúčinnější byla vždycky boční salva, což se v námořních bitvách užívalo velmi často i za druhé světové války. Tak. A teď se vrátím opět po malé odbočce k Rui Lopézovi de Villalobosovi. Ten, jak se mi říkal, vyplul v čele své flotily šestí galeon z Mexika na Filipíny. Cestou objevil, popsal a zanesl do map, do map ostrovy Revilia, Gigedo, později propul Marshallovými ostrovy, kde objevil další atoly Vojte, Eriku, Malelo a Kvajalajn. Například na Kvajalajnu se vedly velmi těžké boje mezi Američany a Japonci za druhé světové války. Ale Vila objevil i další a Tolia pojmenoval je. tu se vydal ke Karolinám, které objevili Portugalci v roce 1526. Ty obeplul a v únoru roku 1543 dorazil na ostrov Mindanao, kde ani nepřistál a pokračoval k ostrovům Sama a Lajet. Toto souostroví objevil Fernao de Magaliež a nazval je Archipelago de Sant Lazaro, ale Vilalobos je přejmenoval do španělských map jako Las Islas Filipinas, tedy Filipíny, na počest tehdejšího prince a pozdějšího španělského krále Filipa II. Tady pak výpravu rozdělil. Část jejíž velením pověřil Ortize de Retéze, poslal zpět do Mexika. Jenomže začaly vát tak nepříznivé větry, že část těchto lodí, jejichž kapitáni nedokázali nepřízní čelit, se musela vrátit po větu na Filipíny. Ti schopnější nepřízen překonali a do Mexika dorazili. On sám se ujal velení druhé části výpravy, se kterou na Filipínách založil osadu. Ale tím si namíchl domorodce, takže ji zahnali. Přičemž jedna z jeho lodí v pobřežních vodách ztroskotala. Proto Filipiny opustil. Přesněji řečeno, byl donucen domorodci je opustit a odplul na Moluky. Tam přistál, ale dostal se do ostrého sporu s Portugalci o hranici demarkační linie stanovenou smlouvou Stordesidas, a protože on byl prokazatelně na portugalské straně této linie. A proto byl i s celou posádkou zajat a uvězněn. Kvůli tomu pak probíhala mezi portugalském a španělském diplomatická jednání o propuštění posádky, ale Rui López de Val Valilobos ve vězenské cele na ostrově Ambon 4. dubna 1544 zemřel na tropickou horečku. Ostatní posádka byla po delší době propuštěna. Ale těch zemřelých členů posádky bylo mnohem více. Po Rui Lópezovi byla Lobos zbylo několik objevů. Za prvé jméno Sovosovi Filipíny a také mapa světa, kterou namaloval. Zároveň ale pro Španělsko opět na Portugalcích dobil Filipíny, kde později došlo i k dohodě s místními vládci. Tak. A já se nyní dostávám, jak jsem sliboval k asi nejslavnějšímu konkvistadorovi, který bezesporu byl Hernán Cortés. Jinak to byl první markýz del Valle de Narodil se v roce 1485 v Medelíně. Přesnější datum narození není známo. A zemřel pak 2. prosince roku 1547 ve věku 61 či 62 let v Mexiku a to na úplavici. Pohřben je v hlavním městě Mexika Ciudad Sid, Siud, de México. Cortez pocházel z velmi starovilého šlechtického rodu, jenž měl sice ohromně dlouhou tradici, nicméně byl tento rod velmi schudlý. Cortésův sekretář Francisco López de Gómara od jeho rodu napsal, měli málo bohatství, ale velkou čest. Mimochodem zápisky tohoto sekretáře jsou hlavním zdrojem vědomostí především o mládí tohoto konquistadora. A právě podle de Gomary byl Cortés v věku 14 let poslán studovat právo do Salamanky na středozápadě Španělska. Důvodem však nebyla zřejmě jen nesporná inteligence a nadání ke vzdělání, ale hlavně jeho povaha a chování. Podle de Gaumary byl, a nyní cituji z jeho zápisku, doslova bezohledný, povýševý, povýšený, zlomyslný a hašterživý a byl zdrojem velkých problémů pro své rodiče, takže se jej velmi rádi zbavili tím, že ho poslali studovat poměrně daleko. Tak to o něm píše jeho letopisec. Zároveň jeho pozdější sekretář uvádí, že od velmi mladého věku byl velice vášnivý ve vztahu k ženám. Vůbec jej nebavil provinční způsob studenta. Byl z takovéhoto života velmi frustrovaný a byl velmi vzrušený z příběhu a vypravování o výpravě Krištofa Kolumba. Proto utekl ze školy a vydal se do Valencie, aby se tam nechal najmout jako voják a mohl bojovat v italských válkách. Ovšem byl příliš mladý, tak se mu to nepodařilo a místo toho pak opět dle Gomary nečině bloudil téměř rok. A kdeže to bloudil, jak uvájil Gomara? No, po jižních přístavech Španělska, kam připlouvali lodě plné bohatství z Ameriky. Nakonec se mu to podařilo a nechal se najmout jednou z lodí a v roce 1504 odplul na ostrov Hispaniola, tedy dnes na Haiti, kde od té doby Hernán Cortés žil. Na Hispaniola se nejdříve stal farmářem, a protože byl opravdu schopný, za krátký čas se stal notářem ve městě Ázua. Zde si šest let žil poměrně spokojeně, jenomže pak ho zase začala nutit jeho povaha, aby šel za dobrodružstvím. Jenomže doplatil na svou vášen k ženám. Bral je jako běžné spotřební zboží a měl jich snad desítky nelistovky. A doplatil na to. Onemocněl syfilidou. Kvůli její léčení se nemohl zúčastnit výprav Diega de Nicuesa a Alonza de Hojedy, ještě o nich bude řeč, v roce 1509, ačkoliv o tom moc stál. Léčení syfilíny trvalo až do roku 1511, kdy se jeho stav zlepšil a mohl se tak připojit k výpravě guvernéra Diega Velázquez de Cuellara, který se rozhodl dobít Kubu. Zpočátku dalo se říct si dnešní terminologií, že Cortés sekal latinu. Dokonce se při dobývání Kuby proslavil, což mu vyneslo od velacké zejmenování starostou města Santiago de Cuba. Jenomže čase začalo mezi ním a guvernérem docházet ke stále častějším sporům. Cortés pak po objevění, objevění Jukatánu v roce 1519 Přemluvil ze, aby tam pod jeho velením poslal výpravu. Guvernér zpočátku souhlasil, ale pak se to všechno nějak zvrtlo. Dodnes se neví, zdali se jednalo o pomluvu někoho, kdo se chtěl za něco Cortézovi mstít, jestli nějaký žádlivý manžel, který přišel že mu, na to, že mu byla z Kortéze manželka nevěrná, nebo zda to byla pravda, to se neví, ale nicméně tato výprava byla na poslední chvíli zakázána a Cortez byl dokonce obviněn z defraudace a měl být zatčen. Jenomže se mu však skoro zázrakem podařilo utéci a odplout pod vedením Antona de Alimanose s jedenácti loďmi právě na Jukatán. Přitom každá loď měla zhruba patnáct námořníků a podle mnoha písemných svědectví padesát vojáků a dvacet sluhů, ale to byli většinou otroci. Výprava dorazila na Jukatán, dorbila území Tabaska, což je dnes jeden z mexických spolkových států, a donutila domorodce uznat nadvládu španělského krále Karla V. A právě zde se Hernán Cortés dozvěděl o jakési bohaté astécké říši. Podazil se mu přesvědčit nějaké vojáky, sehnal loď a 20. dubna 1519 se vylodil poblíž dnesního města Veracruz. Byl zde domorodými indiány přijat velmi přátelsky. Podle mnoha písemných svědectví jej císař Moktezuma II. považoval za boha, který se dle tamního proroctví měl vrátit. Při prvním setkáním císaře Moktezumy a Kortéze mu měl císař říci toto. Přišel si do svého města, tedy do Verakrusu. Přišel si usednout na svůj trůn pod jeho baldachín. Králové před tebou tvoji zástupci ho střežili a uchovali pro tvůj příchod. Konec citátu. Poté pokračoval a svědek zaznamenal další královu řeč. Kdyby mohli přeci vidět, co vidím já. Ne, já snad s ním. A přeci to vidím. Stojím naproti tobě. Přišel jsi z mraků a mlhy, abys usedl na svůj trůn. Tak to prorokovali králové vládnoucí tvému městu a teď se to stalo skutečností. Vrátil se k nám, sestoupil si z nebe. Odpočinci a ujmi se svého paláce. Buď vítán ve své zemi, můj bože. Podle zápisu svědka byl Cortés naprosto zmatený, když mu císařovu řeč přeložili, a zmohl se jen na to, aby vykoktal překladatelům. Řekně tomu, že přicházím v míru, kdyby tak císař Moktezuma věděl, co mu tento muž a jeho říši připraví, určitě by jej takto nevítal ale nebyli všichni představitelé, ale ani samotný císař tak velkodušní. Navzdory velkolepému přivítání Kortéze a jeho mužů, Moktezuma je do svého hlavního města Titánu, nepustil. A proto Cortés založil osadu Vila Rica de la Veracruz, la Vera Cruz, dnešní město Vera Cruz, a nechal se zvolit vojenským soudcem a generálním kapitánem. Nařídil spálit lodě, kromě jediné, jež poté odjela po zprávu do Španělska. Potom se vydal do vnitrozemí, kde se spojil s národem Tlaxcaltéků a Totonaků, kteří přijali španělskou nadvládu dobrovolně. Tímu totiž rádi poskytli své bojovníky, neboť z Astéky nebyli zrovna kamarádi. No, kam nebyli zrovna kamarádi, oni to spíš byli ben na ne nepřátelé z Astéky na život a na smrt. <kým> A Cortés spolu s tímto spojeným vojskem vstoupil do hlavního města Tenochtitlánu, ale bez boje. Nikdo se proti němu totiž neodvážil vystoupit, vždyť byl pro azteky bůh. Jenomže tento bůh vnikl do císařského paláce, zajal císaře Moctezumu II., po kterém požadoval, aby uznal nadvládu Španělů, čímž se ale fakticky stal vládce Mexika on. Ten císař to samozřejmě udělal. To, že ovládl Cortés fakticky Mexiko, na králem nominovaného guvernéra, se mu samozřejmě hrubě nelíbilo. A tak Diego Velázquez de Cuellar proti němu roku 1520 vyslal vojsko, čítalo asi 2000 mužů, velil mu Pamfilde na Navaes. Nějak schopný a hlavně namýšlený hlupák to byl. Cortés na něj ale nachystal past. Nečekaně toto vojsko se svým muži přepadlo, velitel zajel, a pak se stalo to, co se dalo čekat. Většina mužů z tohoto vojska přešla velmi ráda na jeho stranu. Není divu. Když se k ním totiž doneslo, jak kortezuji vojáci i na vlastní pěs drancují, kradou a vraždí místní obyvatele a jakých většina z nakradeného zbohatla, zatímco oni byli chudí a měli jen španělský královský ubohý žold. A tak rádi přeběhli ke Kortézovi. Mezitím, co se vydal se svými vojáky proti vojsku guvernéra a nechal v Tenochtitlánu jen menší posádku, vypuklo ve městě proti Španělům povstání. Mělo dvě příčiny. Tou první bylo stále věznění k císaře Moktezumy II. a tou druhou chování španělských vojáků. Ti se chovali jak na dobitém území, okrádali místní obyvatele ocenosti. Bezostyžně znásilňovali jejich dcery, ženy a dokonce i malá děvčátka a neštítili se ani vražd. Proto si lidé uvědomili, že Španělé nejsou žádnými bohy, ale zločinci a proto proti ním povstali. Cortés vyjel své posádce do Tenochtitlánu pomoc s tisíci dvěmisty muži, z čehož většinu ale tvořili jeho místní domorodní spojenci z Tlaxkali. Ve městě, tedy v Tenochtitlánu, vypukl boj a Cortés jej prohrál. A musel 2. července 1520 z utéct utéci poté, co v boji ztratil značnou část mužstva. A nejen to. Při svém útěku musel zanechat ve městě i veškerou výzbroj a všechny poklady, které již naschromáždil. A tehdy přísahal pomstu. Poté se proti němu opět vydala armáda guvernéra veláské Zede kterou však Cortés v Velké bitvě v Outimském údolí porazil. Cortés, ať už byl jakkoliv, byl nesporně dobrým taktikem a bojevůdcem, což nakonec potvrdil i tímto svým vítězstvím, když porazil mnohem silnější armádu. A protože věděl, že musí nahradit ztráty a posílit svou vlastní armádu, ustoupil po tomto vítězství do zpřátelené tak dlouhodobého a úhlavního nepřítele císaře Astéků, kde opět sformoval silnou armádu. O pouhý rok později opět s touto armádou vyrazil proti Tenochtitlánu a 13. srpna roku 1521 jej dobil a zajal nového císaře Kauthémoka. Mezitím Moktezuma zemřel. Tím samozřejmě opět ovládl Asteckou říši, o čem se dozvěděl i španělský král Karel V., kterému bylo jasné, že na boje proti Kortézovi bude lepší s tím spolupracovat, protože tím získá především zlato. A také král roku 1522 jmenoval místodržícím a nejvyšším soudcem Nového Mexika. Cortés se mu odvětšil nejen zásilkami zlata, samozřejmě si mnohem větší díl uloupeného zlata ponechal pro sebe, ale na druhou stranu pomocí mnichů, především františkánů a dominikánů, rozšiřoval v zemi křesťanství mnohdy i násilím ale také organizoval zprávu celé země podle svých a hlavně evropských představ. V letech 1524 až 1526 vedl Hernán Cortés vojenskou výpravu do Hondurasu, který si též podmanil. Jenomže tím, jak získával stále větší moc a bohatství, budil ve Španělsku i závis. To je naprosto normální záležitost. A to velikou. Projevilo se to tím, že jej obvinili že zneužívání pravomoci a okrádání královské pokladnice, ale hlavně rozšířili, že chce odtrhnout Mexiko od španělské koruny a zřídit si vlastní království. Byla to pustá lež a nepravda. Cortés nikdy nic takového neplánoval. Nicméně do Nového Mexika poslal král vyšetřovací komisi vedenou Alfonsem de Estrádou, ale ten byl již ze Španělska naočkován proti kortézovskou opozicí a proto nejedná při vyšetřování nestraně, nejbrž záměrně proti kortézovi. Ten proto roku 1528 odplul do Španělska, setkal se s císařem Karlem V., všechno mu vysvětlil a doložil, ale především se mu přivezl značné množství zlata, které jako dar odevzal králi. To rozhodlo. Král jej omilostnil s tím, že se jednalo o pomluvy, a navíc mu udělil titul Markýz del Valle de Oayaca a obdaroval jej velkými pozemky v Mexiku, které však Cortés mezi tím, teda předtím, již sám pro sebe doběl. Takže zase jenom pokrytecký čin. Již ale rok později mu byl titul místo držícího nejvyššího soudce odejmut. A Cortés byl jmenován pouze vrchním velitelem vojska s právem podnikat nové výboje. On si stejně dělal, co chtěl. Podnikl několik vojenských výprav do Panamy a Severní Ameriky a byl to on, kdo v roce 1536 objevil a popsal Kalifornský poloostrov. Jenomže tyto výpravy si musel platit sám, takže jej finančně vyčerpali. Ukázalo se, že na těch objevných výpravách nezíská mnoho zlata či jiné kořisti. Vzkázal proto králi, že za ty výpravy chce náhradu, ale jak se dalo očekávat, naprosto no, neúspěl. Proto se vydal do Španělska, kdy byl v roce 1540 přijat císařem Karlem V., ale žádného úspěchu nedosáhl. Nepřivezl zlato, vděčnost a uznání se tudíž nekonalo. Cortés tedy odjel s nepořízenou. Chtěl se finančně zahojit. A tak se vydal v roce 1541 na výpravu do Alžířska. Ovšem tu neorganizoval sám, nejbrž se k ní jenom ze Španělska přidal. A teprve po jejím ukončení se chtěl vrátit do Mexika, ale to už nestihl. Zemřel na úplavici ve Španělsku poblíž Sevily 2. prosince 1547 ve věku buď 61 nebo 62 let. Později byly jeho ostatky převezeny do Mexika, kde byl pohřben v současném hlavním městě Ciudad de Mexico v chrámu Ježíše Nazareckého, ale v roce 1823 se jeho ostatky ztratily a již se nikdy nenašly. Do dnešního dne se nenašly. Tak to byl příběh asi nejznámějšího konkvistadora. A my se nyní společně podíváme na druhého nejznámějšího zřejmě konquistadora, a tím byl Francisco Pizarro, první markýz de los Tabílos. Byl také španělským konquistadorem, dobyvatelem říše Inků a byl také zakladatelem dnešního hlavního města Peru, Limy. Narodil se v Truchiliu ve Španělsku asi v roce 1471 a nebo se tež uvažuje i o roku 1476. Zemřel pak 26. června 1541 v Limně. Byl fakticky prvním velkým španělským konkvistadorem, který naprosto rozvrátil a ovládl celou jednu civilizaci. Protože Cortézovi se to ještě nepodařilo. Zatímco o něco později, protože Cortés byl až, až po něm, Hernán Cortés, který byl mimochodem, a to jsem opomněl říci, velmi ovlivněn úspěchy právě Pizára, tak zatímco Cortés rozvrátil říši A A A Aztéku, ale ne úplně, Pizáro zničil ještě mnohem mocnější říši Inku. <coughs> Narodil se ve velmi chudé rodině. Byl zřejmě nelegitimním synem konzála Pizarro Rodríguez de Aguilar staršího, což byl šlechtic, ten žil v letech 1446 až 1522 a mimo jiné se vyznamenal především v italských válkách a v Navaře. Jeho matka, Francisca González Mateos, měla jen malý majetek a Francisco Pizarro se ji narodil jako svobodné matce. Vdala se teprve později, ale za jiného muže, nežli byl pravý biologický otec. A proč o jeho matce vůbec hovořím? Protože právě přes ní byl Francisco Pizarro vzdáleným příbuzným pozdějšího dobyvatele Mexika Hernánem Cortézem. Takže není divu, že se Cortés vzhlédl ve svém příbuzném a napodobil jej. O mládí Pizára se neví příliš nic moc, jen to, co se týkalo jeho narození a rodičů. Písemné zmínky o Pizarovi započaly až 13. února roku 1502, kdy byl jedním z účastníků veliké výpravy guvernéra tehdejší Hispaniory Nikoláse de, Ovando i Sáceres, který vyplul s ohromnou flotilou 30 lodí. V té době to byla vůbec největší flotila, která kdy do té doby vyplula z Evropy do Nového světa. Tato flota sebou vezla na 2,5 tisíce kolonistů a mezi nimi byl i Francisco Pizarro. Ten pak žil až do roku 1509 na Hispaniole a jen připomínám, že to je dnešní Haiti, kde působil jako úředník guvernéra. V roce 1510 se konala výprava do Urabá a Pizarro se jí také zúčastnil. V podstatě se ale jednalo o lov na otroky. Pak si dal na tři roky pokoj a pracoval jako slušný úředník. Ale když v roku 1530 pořádal Vasco Núñez de Balboa Průzkum pananské šíje. Francisco Pizarro byl přitom a patřil tak k vůbec prvním Evropanům spolu s vůdcem výpravy, samozřejmě tedy Vaskem Nunězem de Balboa, k prvním, kdo spatřil Tichý oceán z amerického pobřeží. O Balboovi si také povíme později, protože to byl velmi významný člověk. Balboa si v podstatě území panemi podmanil, ale hned v následujícím roce byl sesazen z pozice guvernéra a byl vysídán mužem, který měl asi o sejší lokty. Byl to Pedro Arias de Ávila, který prakticky Balbou zlikvidoval. A kdyby jenom to, ono to bylo ještě mnohem horší. Pizarro se k novému guvernérovi samozřejmě přiklonil proti svému příbuznému, protože poznal, že má větší politickou moc než Balboa, a začal mu věrně sloužit. Co potom svému někdejšímu veliteli provedl, si povíme, až budu líčit osudy Balboji. Začin, který provedl Pizáro ve prospěch svého nového pána, byl oceněn tím, že byl pověřen de Ávilou politickou funkcí starosty a soudce pro nově založené město Panama City, kterou zastával v letech 1519 až 1523. Již jako starosta se dozvěděl v roce 1522 o legendární říši zlatá, říkalo se jí Eldorado, a na několika výpravách se tuto bájnou zemi pokoušel marně najít. Poté na jedné ze svých dobyvačných výprav v letech 1526 až 1528 přistál na pobřeží Peru, kde sice onu bájenou zemi Eldorado nenašel, ale za to získal velkou kořist, se kterou se vrátil do Panamy a poté odplul do Španělska. Část zlata přiveze sebou a předal jej králi. A tím udělal na krále velký dojem a byl jmenován generálním kapitánem s pověřením dobít celé Peru. Pizáro krále poslechl. A roku 1531 se vydal s několika stovkami vojáků a loděmi podél pobřeží Peru, a v srpnu roku 1532 přistál a založil město s dnešním názvem Piura. Odtud se vydal do vnitrozemí a po velmi těžkém pochodu džunglí a přes Andy <hým> vstoupil na území říše Inků. Putoval dále a 15. listopadu 1532 došel s asi dvěma stovkami vojáků k městu Kachamarka, Zdálenému vzdušnou čarou asi tisíc kilometrů od inského hlavního města, města Kuska. A zde došlo k něčemu pro nás z dnešního pohledu nepochopitelného. U tohoto města, tedy Kachamarka, na něho čekal panovník Inku Atahualpa s asi 20 až 80 tisíci vlastních vojáků. Ten početní rozptyl uvádím proto, že se takto liší počty inských vojáků u jednotlivých badatelů, popisujících Pizarovo tažení proti Inkům. Všechno vypadalo, že se ono inské veliké vojsko pustí do dvoustovek Španělů, ale nakonec se jednalo. A po tomto jednání inský panovník bez boje město vyklidil a Pizarro jej obsadil. A Tahualpa byl se svým velkým vojskem hned za městem a došlo k dalšímu jednání a po něm naprosto nepochopitelně se Atahualpa jen s malým doprovodem vydal do města a navíc absolutně bez zbraní. Pizarro jej pochopitelně přepadl ze zálohy, protože nevěděl, že Inkové jsou bez zbraní a panovníka zajal. Bylo to proto, že Inkové naprosto neznali koně a jejich zjev jen tak vyděsil, a na druhé straně je vyděsila i střelba spálných zbraní Španělů, protože se domnívali, že Španělé musí být bohové, když mají tak strašlivě veliká zvířata a se s ohromným rachotem dokáží zabíjet lidi na dálku. Tehdy Atahualpa za sebe nabídl zlaté výkupné a Pizarro spupně prohlásil, že panovníka propustí, když naplní celou místnost, kde se právě nacházeli, až po strop zlatem. Byla to velká místnost, no představte si, stalo se to. Inkové skutečně tolik zlata a stříbrna schromáždili a místnost zcela stela zaplnili postrop. A přesto nebyl inský panovník propuštěn, ale v Pizarově nepřítomnosti obviněn a odsouzen za údajné a živé tvrzení, že se že chystal zbouření proti Španělům a 29. srpna roku 1533 byl Atahualpa popraven Španěli. Když se počase španělský král o popravě inského vládce dozvěděl, napsal Pizárovi dopis, ve kterém vyjádřil své velké rozhořčení nad popravou monarchy neurozeným člověkem, ale také nad tím, že se Pizaro zaštiťoval právem, a to neopodstatněně. Sice to bylo šlechetné gesto, ale nic jiného nežli naprosto prázdné gesto. Zlato stříbro drahé kamení, postrané do Španělska, to králi naprosto nevadilo. A je jezdci rozsevali děs a hrůzu mezi inky dále. Postupovali směrem na hlavní město Kusko. Přitáhli před ně, jak jsem říkal, bylo jich kolem dvou set. Ale jakmile se objevili na koních před zavřenou branou do města, a vypálili několik výstřelů z mušket, při nich začali koně ržát, Inky natolik přepadl posvátný strach, že brány otevřeli a hlavní město své říše vydali opět bez boje. A španělé? No ti se chovali hůře než dobytek. Město nejdříve dočista vyplundrovali, znásilňovali každou ženu, kterou uviděli. Povražili stovky a stovky mužů a jinochů, a nakonec město povětšinou ze dřeva vypálili, jenomže mezi Inky panovala politická rivalita jako dnes mezi různými politickými směry a stranami. I mezi Inky se našli zrádci vlastního lidu. Takový vůdcové oponující pravověrnému panovníkovi, se předli ke španělům a Pizáro na inský trůn dosadil svou naprostou loutku panovníka Manko kapáce II. V roku 1535 pak Pizarro založil blízko pobřeží město, které nazval Ciudad de la Reyes, tedy v překladu město, město králů. Později se to město přejmenovalo na Limu a je to hlavní město Peru. Jenomže se někdy stává, že i loutka prozře, anebo se jen předtím přetvařovala. Panovník Manko Kapas se proti Španělům zbouřil a oblehl Kusko se svými inskými vojáky. Španělé sice město ubránili, ale povstání trvalo pak až do roku 1572, tedy do doby, kdy už byl Pizarro dávno mrtev. A to se stalo tak, že roku 1537 vznikl spor mezi Pizárem a jeho společníkem Diego de Almagerem samozřejmě kvůli dělení kořisti. Diego v tomto roce se svými příblzenci oblehl kusko, ale byl poražen a zajat a 8. června 1538 a opět v Pizárově nepřítomnosti byl popraven. Ono je velice zajímavé, že jo, že při obou popravách, jako v udělání, nebyl Pizáro přítomen. A teď jde o to, zdali jeho nepřítomnost nebyla umyslná. To se nikdy asi nedovíme. Tato poprava a vůbec celý spor o Kořice ukázala pro frantická Pizára jako osudová. Od roku 1538, tedy od popravy Diego de Almagro, musel čelit útokům jeho syna a mnohých španělských přívrženců. Byť se Pizáro obklopil svými příznivci, přece jen nezabránil tomu, aby jej syn popraveného Almagra 26. června roku 1541 v jeho vlastním paláci nezavraždil. A tak se skončil životní příběh jednoho z nejkrutějších konkvistadorů ve španělských barvách, mnohem horšího, nežli byl Hernán Cortés. A my se nyní podíváme, jak jsem se před chvíli zmínil, na dalšího z konkvistadorů, který nedopadl dobře. Je to i zmiňovaný Vasco Núñez de Balboa, tak on to nebyl jenom konkvistador, on to byl i objevitel, politik, velice schopný muž a jeho životní příběh je tak zajímavý, že se mu budu věnovat podrobněji. Byl, jak jsem říkal, narodil se v Cherezu de los Caballeros ve Španělsku roku 1475. Přesnější datum jeho narození také není známo. Za to je přesně známo datum jeho úmrtí. Bylo to 15. ledna roku 1519 ve věku 44 let. A jako příčina umrtí byla to poprava s tětím. Kromě toho, že Balboa často cestoval po moři, vstoupil do historie tím, že jako první Evropan v roce 1530 přešel Panamskou ší až k Tichému oceánu a stal se tak prvním Evropanem, který spatřil v čele své expedice Tichý oceán ze strany tehdejšího Nového světa. Samozřejmě byl s ním Francisco Pizarro, jak už jsem říkal. Ale nejen to. Již předtím, než se vydal na cestu přes Panamskou šíji, oniž již nevěděl, zda se někdy vrátí. V roce 1500 cestoval do Nového světa, kde prováděl průzkumy, mapoval jej a pořizoval zápisky. Nakonec se usadil na tehdejším ostrově Hispaniola. O něco později založil osídlení spíše osadu se jménem Santa Maria la Antiqua del Darien v dnešní Kolumbii, které se stalo prvním osídlením Evropanů v kontinentální Americe. Tak, aby byl úplně přesný, ono již předtím bylo vybudováno osídlení v San Sebastiánu de Urabá, které založil Alonso de Ojeda ale to se necelý rok později zcela opuštěné zřítilo. Vasco Nunez de Balboa byl španělský šlechtic. Byl potomkem pánu z hrady Balboa. Jeho otec byl poměrně vysoký šlechtic. Matka byla paní z Badajozu, který se nachází v jihozápadním Španělsku v kraji Extremadúře. Byl třetím ze čtyř synů pána z Balboa a jako dospívající pracoval jako panoš u Dona Pedra de Porto Carrera, pána z Moguenu. Již jako dítě se projevovala jeho dobrodružná povaha, ale podrobnosti, další podrobnosti o jeho dětství a mládí chybějí. Poté, co se ve Španělsku rozšířily zprávy <hým> o plavbách Kristofa Kolumba do Nového světa, Balboa i hned toužil se tam podívat. Když se připravovala v roce 1500 expedice do Nového světa Rodriga de Bastidase, Balboa se rozhodl spolu s Juanem de la Kosou, že, <kly> <kly> že se této plavby také zúčastní. O Bastidasovi si budeme povídat hned po Baldio, Balboovi. Takže Bastidas dostal od královny povolení přivést pro královskou rodinu všechny poklad, který v novém světě získá s tím, že jednu pětinu z pokladu obdrží král a čtyři pětiny si ponechá vůdce expedice. Tato polika, politika, španělského královského páru vešla do dějin jako tzv. královská pětina. Samozřejmě vůdce expedice se musel nejdříve vyrovnat s věřiteli, kteří mu výpravu zafinancovali, ale také s účastníky výpravy. Nikdo přece nechtěl na nebezpečnou plavbu vyrazit bez vědiny zisku. Proto ona pouze pětina pro krále. Expedice Bastidase v roce 1501 překročila karibské pobřeží z východu Panamy, podél kolumbijského pobřeží přes záliv Urabá směrem ke Cabo de la Vela. Poté expedice pokračovala v průzkumu severního pobřeží Jižní Ameriky tak dlouho, dokud Bastidas nezjistil, že se mu už jaksi nedostávají muži. Někteří podlehli nemocem, jiní padli v boji s domorodci. Proto se Bastidas rozhodl a spolu s Balbou se vydali k Hispaniole, kde bylo již poměrně silné španělské osídlení, aby naverbovali další dobrodruhy. Jelikož Balbo byl šlechtic, měl poměrně velký podíl na zisku z této výpravy a tak se usídlil na Hispaniole. Dnes je tento velký ostrov rozdělen mezi Dominikánskou republikou a Haiti to je jenom na ujasnění. Tam se Balboa na několik let usadil jako plantážník a farmář chovající prasata. Jenomže jako šlechtic mu naprosto chyběl podnikatelský, kupecký, ale taky zemědělský smysl, takže se nechal okrádat a skončil tak, jak zákonitě musel, v dluzích. Nakonec právě pro neschopnost tyto dluhy splácet byl nucen z ostrova utéci, protože mu hrozilo zatčení a uvěznění. A teď se musíme trošku vrátit do politiky. V roce 1508 zahájil španělský král, tehdy to byl Ferdinand II. katolický, dobývání země tehdy nazývané Tierra Firme. Byla to oblast zhruba odpovídající panamské šíji. Poslal tam výpravy, které založily jejich vůdci, dvě nová španělská teritoria. Jedna byla blízko východní hranice dnešní Kolumbie. A další sídlo pak na hranici mezi dnešním Hondurasem a Nicaraguou. V sídle nazvaném Nueva Andalucie, to leželo východně od zálivu u Rabá, se stal guvernérem již vzpomínaný Alonso de Hojeda. Další, ono druhé sídlo, nebo osada či pevnůstka, se jmenovala Ver Veragua a tam byl guvernérem Diego de, de Nisuéza. Tyto informace jsem uvedl jako kulisy děje, do kterého vstoupí Balboa. Ten v roce 1509 ve snaze uniknout svým věřitelům v Santu Domingu se vydal na cestu jako černý pasažér. Ukryl se v prázdném barelu spolu se svým psem Leončičem na lodi další expedice vedené Alcalde Majorem. A nyní musím na chvilku od Balboji odbočit, aby byla ta situace jasná. Tato expedice byla totiž vyslána na pomoc Alonsovi de Ojeda, který měl velké potíže s domorodým obyvatelstvem, které se Španěli tvrdě válčilo za použití otrávených šípů. Ojeda opustil oblast, protože byl zraněn na noze, a opustil kolonii, aby ji zatím vedli jí dříve jmenovaný Francisco Pizarro. Na pomoc mu vyrazil Fernandez de Enciso. A právě na jedné z jeho lodí byl ukryt balboa. Ještě předtím, když však tato expedice dorazila k městu, kde je na tomto místě postaveno město Cartagena de Indias, objevil Enciso na palubě černého pasažera balbou. Původně je chtěl vysadit na nějakém opuštěném ostrově a ponechat ho tam, jak se to v té době obvykle dělalo černými pasažéry. Ale nakonec si to rozmyslel. On totiž Balbo a před osmi lety tuto oblast poměrně podrobně proskoumal a tak ho chtěl využít pro svůj prospěch. Znal to tam totiž. Navíc bylo v jeho posádce mnoho námořníků, kteří se dříve plavili právě s Balbou a ty Enkisa prosili, ať je na živu a jej nechá naživo a nevysazuje ho, což by znamenalo jistou smrt. A také Enkiso nechal žít a dokonce se později zpřátelili. No, zpřátelili... Snášeli se. Ale moc se nekamarádili. Oba se totiž shodli na tom, že je potřeba sesadit velmi krutého a neoblíbeného Denisuézu z pozice guvernéra Varagui. Pizarro po uplynutí 50 dnů, kdy všemi silami bránil pevnostku před přesilou domorodců, jak slíbil, že to udrží 50 dní, začal s přípravami na opuštění pevnosti a útěku na Hispaniolu, když tam doradila, dorazila Encisova loď. Po dobu plavby od objevení po přistání si Balboa získal ohromnou popularitu mezi posádkou. A to nejen kvůli svému opravdu vynikajícímu charizma, ale i kvůli znalosti oblasti. Naopak Fernández de Enciso nebyl mezi muži příliš oblíben. Mnoho z nich totiž nesouhlasilo s cestou do San Sebastianu, zvláště po té, co se dozvěděli, že osídlení bylo kompletně zničeno a domorodci na něj čekají, aby provedli zničující útoky. Nicméně v San Sebastianu Balboa navrhl, aby tam nebojovali, aby se osídlenci přesunuli do oblasti Darien, na západ od zálivu Urabá, kde zaprvé byla mnohem úrodnější půda a domorodci tam byli méně bojektiví. Fernández de Encico, Encico O tomto návrhu vážně uvažoval a nakonec souhlasil. A jeho vojsko pochodovalo do Darienu, jenomže tam na něj čekal domorodcí vůdce, říkalo se jim Kasik, a jmenoval se Sémasko s pětisty válečníky připravenými k bitvě. A bitva skutečně vypukla. A pro obě strany byla zničující. Séma, Sémasko a jeho válečníci zcela zničili město ale nakonec byli poraženi. A Španělé pak poničené město dokonale vyplenili. A dokonce tam našli zlatý, velký zlatý poklad. A Vasco Balboa poté splnil svůj slib. A v září roku 1510 založil stále osídlení Španělů na půdě kontinentální Ameriky a to sídlo pojmenoval Santa Maria la Antiqua del Darien. Ale O dalším osudu, činech i drastickém konci života tohoto výjimečného člověka si ale opět povíme až příští týden a dostaneme se k dalším.